Takže historický okamžik nastavení budky a měřítka. Stavitelé, pane staviteli, dva stavitelé, dědeček a Tomášek. Takže tady tento historický okamžik, kdy se budka poměří a dá se vlastně do provozu. Expert poměří. Ano, velice důležitý, sedí. Teď, ano, teď je ten nejdůležitý okamžik, kde Tomášek vezme tu... Co já? Já tě zvednu, udržíš to? Udržíš to, první schov si ten metr. Tady ochránka. Tak už se to blíží, už je to tady, Tomi, nachystej se, už, ano, výborně, naměř to, výborně, cvičení, ano, tak to je to, jak to vidíš? Výborně, poměří se to. A jak se tam ty zrnička budou dávat? Tak to, ať se na ně můžem dívat. Z okna, taťko, ať je tam ten úhel, ne? No jasná věc. Teď to zrní se tam musí Tome nasypat. Jo. Tati, teď ty to převezmeš. A my dva tam nasypete zrní. A my dva tam nasypeme zrní, jo? Takže nic nedělej. Tak Tomi, vem to zrní, oddělej ten metr si pomoct. Tak teď musíme to nasypat. No, udělej díru. Ne, spodkem, tady Tomi, tady. Tak, dej tam trošku toho zrní. Nemoc, tady už jsem dělal díru, nemoc to neto. Tady vidíš to tady, naber toho zrní, když si do ruky. No tady, tam naber, pořádně, do ruky, no plnou dlaň si vem, jak ty lentilky. A teď já tě zase vyvezu výtahem, soukromý. Nachystaný? Nachystaný výtah? Jo. Výborně, tak znovu si jedem. Ještě jednu výtahem. Najdi tu díru, nedělej už větší tu díru. Že to přesně, že najdi nějaký kýblík. Musí opatrně zavírat, ne? Ne, to se bojí, jej, cíci Marie. A ty ne, ty si máš nabrat do dlaně a ještě tam dát, tam není dostatečně toho. Ne, tak to nebude fungovat. Naber si do té dlaně a já tě zase vyvezu. Výborně, to je vončo. Jedem, opla. Tak, kolik toho je, ještě tam potřebujeme trochu? Ještě. Tak ano, víš co, ještě. My totiž zvolíme jinou metodu. My podle mě, taťko, ty zase. My musíme najít kýblík a nabereme to do kýblíku. No, to je dobrý nápad. Ať nespadnete. Tady. Jerry! Ne, to se nepovedlo. Ještě pořádně. Ještě. Tak mají hladě.
No, však ano, však taky se... Tak, výborně. Přátelé, toto je krásný začátek. Kolik ještě těch budek vyrobíme, prosím vás? Ještě dvě. Dvě budky, výborně. Tak, nazdar. Nazdar. Nazdar, Taťuli, nazdar. Vypni ta už. Dobře.